Říká se, že proces iniciace Šaktipáta je korunním klenotem všech zasvěcení. Takový je příslib posvátných písem. Během této iniciace mistr přenáší do žáka univerzální energii prány a probouzí dřímající kundalini. Iniciace Šaktipáta je možné provést dotykem, mantrou, pohledem nebo vůlí, takzvanou sankalpou. Při dotyku se energie přímo přenáší a kundalini se probouzí v Muladhara čakře. Dřímající energii probouzí stejně taky božská energie slov při zpěvu mantr. Podobným způsobem se energie přenáší očima, pohledem na žáka. Pomocí vůle, svým mentálním rozhodnutím, může guru přenést energii komukoliv na světě, na jakoukoliv vzdálenost. Po Šaktipátě, z milostí Boha a gurua, a úsilím pravidelné duchovní praxe žák prospívá z procesu propichování čakry jemnohmotného těla a dosahuje duchovního růstu. Čakry se otevírají od kořenové muládáry, kde kundalini přebývá. Po probuzení stoupá z muládáry a propichuje jednotlivé čakry, až nakonec dospěje k sahasráře. Každou propíchnutou čakrou se pročišťuje a harmonizuje odpovídající element, což přináší léčení těla a mysli a člověk dosahuje jednoty s duchem. Nakonec v třetím oku začne rezonovat prvotní zvuk OM. A to je znamení, že sjednocení je již blízko. Zdraví fyzického těla, klid mysli a uvědomění svrchované duše v každé individuální duši se stane hmatatelnou zkušeností. Člověk dosahuje konečného cíle lidského života – seberealizaci.